Čau, vesle, tady Armak.cz, a já vás vítám u nového videa. Tentokrát se podíváme na pokračování v modifikaci na Mafie Tommy's Life. Takže jdeme na to, pokračujeme. Uvidíme, o co zde běží. Nebo o co tu půjde, tam se pamatuju, že jsme skončili v tam nějakým bílým autě. V tom bílém Schubertovi. A uvidíme, co z toho vznikne. Tam byl baglej, borec. Asi už budu muset jet dát dokupy káru a tak. Jedem. Máme zbraně, máme Colt. No. To je pěkný. Naštěstí, kamže to jedeme? Nikam do řídí. Tam mám hotel vzadu. Na obzoru vidíme motel po 220 metrech, odbočte rovně. Jste viděli ten díl okresního přeboru? Přesně tam to bylo. Jedeme. Oh, sorry. Ty vole, na to, že ten Clark má motel, tak má moc dobrý auto. Bych čekal něco pořádného. Tak to jedeme až do downtownu, jestli že... Možná, ne, downtown vlastně, Central Island. Mám, že ne až do Works Quarter, protože je taková zasraná prdel, že... Au. Au. Takže vyjmeme to přes most, Julian Bridge. Konečně nám hraje muzika. Au. Au, co řídit, debile. Lock. Ne. Oh, sorry. Tady se mi to trošku laglo, ale dobrý už. A trošku přidáme. Tady mi prdel. Je bouta pěšáčku, vole. Dále. Vidíš, že to ne, když chceš. To říci, tak to zaplatím teda. To s nima nehodlám hádat s klukama. Dobře, tak mi dejte tu posranou pokutu. Pane řidiči, spáchal jste přestupek. Budu vás muset... Děláte si srandu, já jsem vystoupil z auta. A ono mi to hodilo na začátek. Ale... Vlastně budu muset jet. Dát dokupy káru a... Tak. Takže jedeme. Už pokutu ne, vole. Tam těžko nás tím blbý modří šmoulové nebudou, protože... Opustil si Clarka, no tak sorry, jsem chtěl zaplatit pokutu. Teď si nebudou, protože je to jak dementní smet na lavendu. Mábo, ale... Už nesmím je udělat chybu, protože mě to nehodlá mě tady tu podělanou manštrás zase znova. Ne. Já to můžu já. Teda,
Teda ne, za to může on. Za to nemůžeme my, za to může oni. No. Červenou, ale tady z boku svítí zelená a já vidím zrovna tu zelenou, takže smůla. Co je? Čumí jak z prdele zekřa tam uprostřed. Lucí, co je? Ahoj. Co je? Ahoj. Dajte mi pokoj, hoveda. Pemí, vypatlení. Vypatlátor. Nevím. Tak jo, boží sound, teda cyka. To Clarku, nemáš teda moc fešní hadry na to, že nás chceš se známit. Navíc my máme na sobě tady ten ohos. Štylový ohos za 500 000 liber. Liber, ne liber. Liber ne. Wow. Jeď ty herko. Však podřaď ty vole, když to nemůžem tu blbou dvojku vyjet, ne? Jste pane. Možná si stáhnu ten mod na tu zvětšenou dohlednu, to je tady vidět velký kulový. Jak jsme tu v podstatě, tady vidíme. Přijdem to doleva brzdí, to auto nám brzdí nebo co? Auto bez brzd. Tak, nevím jestli to... Clarku, neřví, vole. Počkej, to jako jdeme do Port of Lost Haven, jo? Aha! A tady vidíme českou 200 korun. Clarku, tak jdem. Aha, kudy. Zajímá mě, co bude teraz. O. Je to v prdeli. Všichni jsou mrtví. Kamarádům se udělalo špatně. Asi jo, když na něj čumíš ty hnusná hrděl. Ty vole, děláte si srandu. Co to má být, jako? No to si děláte prdel. Ty vole, já jsem ani nevím tak zbraně, oni po mně šílí. To v prdeli. Všichni jsou mrtví. Kamarádům se udělalo špatně? Jo. Ty vole, hej, tak to běžte do prdele tohle. Hej, tak to jako nic. Děláte si ze mě srandu. To je vohovně tohleto. Ty to se nedá. Musíme ho dělat ty s těma pumpovačkama, ti ostatní. To tady teda budu možná, zas ležou jinak. Je to v prdeli. Všichni jsou mrtví. You don't say. Kamarádům se udělali. Ten začíná štvát, já nemám totiž ty. Já jsem to vlastně vypnul natáčení úplně. Ty vole, hej, běžte do hajzlu. To se nedá. Já tady zkusím hodit střih. Vlastně nemůžu, vždyť já jsem bez zbraní. Hej, a jak ty zbraně mám jako získat, ty vole? Hej, můžu si zajet ke žlutýmu Pítovi. Ty vole, jako asi se postrali v kině, ne? Nebo co?
že mi děláte srandu, jako... Hehehe. Jak mám jako projet něco, když tam nemám zbraně? No víc mi ani auto nejede, ty vole. Sorry, vole. To se nedá projet. Protože já, kdybych teďka to chtěl vlastně si to tam dát ještě jednou, abych mohl mít zbraně, tak prostě nemám, musel bych to celý znova. Já zkusím něco, ale už mě to přestává bavit, protože když člověk nedostane ani, nemá ani zbraň, má blbý okolta, tak to uznejte, že stojí v ohovně. No co, a nespravedlivý to. Ty vole, hej! Taky tady je jak nasráno. Cs. Hej, tak to je tak dementní moc tady tohle, to běžte do hajzlu, vole. Tady dají lidi jak nasráno. Navíc nedostane ani zbraně. Já vím, že jsem mě měl tam z minula, že jo, ale i tak. Já to teďka musel projít kompletně celý mod od začátku. V té minule, když se to o tom snad měl, tak se sadím, že by to nešlo, protože mě vždycky tady nějaký postižený zdá, jako. Kamarádům se udělalo špatně. Já bych zkusil zdrnout tou cestou ven, tady, jak je ta bližší. Ne. Pane bože, já zkusím zdrnout tady k tomu nákladňáku a ujet jim. Než to vystřílet, zkusím vzít auto. To by mohlo být teoreticky reálnější a už se musím omluvit, že vás to už musí opravdu nudit. Jak je to dlouhý, ale promiňte, ale toto je prostě, to je strašně udělaný. Kdyby jsem byl třeba někde na kraju a tady, tady uprostřed jsme měli vystřílet, tak jako jo, budíš. Je to v prdeli. Ale tohle by teda mohla být poslední mise, když ten Clark je mrtvej, protože kamarádům se udělalo toto špatně. Bude dlouhý jak svině, to zase budu stříhat, nebo to budu muset vystříhávat. No a jeď. Jo. Wow. Jeď, prosím, jeď. Fuj, ty vole, hej. Kde vystřílet se to nedalo, tam jich bylo tolik, navíc. Když ten mě byl, jak byl daleko a sejmul mě na i dvě rany. Ne, dejte mě pokoj. Kokosu. Já už na to nemám nervy, mě už to nebaví. Protože je to tak pošádný, že... Do prdele! Ty budem zdrhat. Ty vole, ani tenčí na život jsme nepotřebovali, na zbraně a tu jsme nepoužili. Ty vole, toto bylo strašný. Klepne z toho. Clark je mrtvej. Proč ne, že jo? Jako mě to celkem uprdele, hej. Sorry, teto. Teda teto, to nebyla teta. Pasitel, yeah. Asi si po cestě zajedu k Pítovi, zkusím, protože mám vole pošádý kolta. Mám ale plné HP, to je dobře. Božinku, to bylo strašný tohle. To telemod je úplně, hele, drag race z tramvají. Ne, kašlu na Píta, jedu tam, kam mám. Tohle jsou, nejsou fízly, nejsou, oni mají ale stejně drifty, díka. Pěšák, jej, čauky. Prostě uznejte, že tady tohle mise, ta byla hrozná. To se, vystřílet se to nedalo a dnes... Promiňte, že mě to trvalo, než jsem to tam mě napadlo vytutit.
ale to, určitě to vystříhám, tu část, jak tam hrozně dlouho se snažíme ho tam dostat, protože... Silverflash. Protože Silverflash. Protože to bylo úplně vohovně, takže... A, někdo zvoní, nevím, jestli jste to slyšeli teda, já doufám, že ne. To nejsou fízly? Vypadalo jak fízl, ale to nejsou fízly. Tak v pohodě. Nemluví mě se to... No to je jedno, tady nebudu řešit. My teď jdem do Clarkova motelu. Všinu si to starým Schubertem. Schubertem. Zastavte ho! Zapomeň, že bych ti zastavil, fízle, jelikož já jedu domů. Na tramvaj. Šajnu. Jo. Oni... Wow. Madam, vy tam stojíte jako tak tak ten. Baseballová pálka. Jsme dojeli, nedojeli do motelu. Yeah. No tak jo, tak mě puste jít. Já chci už hrát, já umím číst. Bože. Ok, boss. Zajdi do města a najdi Biffa. Já se chci vyčůrat. Proč to nejde? Máme zajet. Dole už by to nám tím pádem mělo být poslední. No. Molotův koktejl. Takže... Ne. No luck. Já tady hodím střih.